Milí posluchači, já vás vítám u dnešního pořadu, je 8.3.2023, tak předem našeho vysílání chci i já popřát všem ženám, dívkám, babičkám vše nejlepší k Mezinárodnímu dni žen a my se potom posuneme do pořadu, který je na téma Hmyz na talíři, je to další pokračování toho, co se na nás chystá. No a pak samozřejmě budou další zprávy a nakonec si podíváme ještě, co se děje u nás a co se chystá z této vlády a proti čemu se musíme ohradit, jelikož i my jsme média, tak potom si poslechneme v podání převzatého pořadu Jiřího Kobzy. Je to záznam, který dal na svůj facebookový profil a je to záznam ze sněmovny, ze dneška, takže to si potom poslechnete, to je důležité. No a tímto vám přeji pěkný poslech. Možná tento den se nabízí a tak ještě předtím, než vám řeknu ty novinky, co se týče toho hmyzu na talíři, tak využiju toho ještě ze začátku, že vám zde dám převzatý pořad od Tomia Okamury z YouTube a je to jenom krátká právě zdravice a přání k Mezinárodnímu dni žen. Dnes se to opravdu hodí, takže já bych to nejdříve pustila. Vážené dámy, milé ženy, předrahé maminky, babičky i tety. Z celého srdce vám všem přeji všechno nejlepší k dnešnímu svátku všech žen. A v dnešní době vám a vašim rodinám přeji také mír a bezpečí. Přeji vám, aby ve vašich domovech nebyla zima a bída. Přeji vám jen radost, hodně zdraví i skvělé nálady. S úctou, váš Tomio. Milí posluchači, takže nyní zde máme opět další pokračování na téma Hmyz na talíři. Již jsme mluvili na toto téma na základě reportáže italské Visione TV, kde se vyjádřil na toto téma novinář ekonomického zaměření Carlo Cambi. Na základě italských deníků jsme se podívali na rozhovor s jedním podnikatelem s pekárenským zbožím obsahujícím cvrččí mouku, kde nám nakonec prozradil, že většinou má odběr v severských zemích. Itálii má nějaký odběr spíše ze zvědavosti mezi klienty věkové hranice v rozmezí 20 až 30 let. Dále jsme si řekli, jak jeden italský řetězec rychlého občerstvení dal do experimentálního prodeje hamburgery s obsahem mouky z rozemletých cvrčků a to prosím za 13 euro za kus. Takže o čem to zde mluvíme? Tady nám chtějí nějací obchodníci vnutit v rámci šetření, nebo lépe řečeno takzvaného šetření, do jídelníčku brouky a pohádky o tom, jak je tato produkce mnohem šetrnější a také šetrnější k přírodě a vůbec. Jisté je, že zřejmě může být mnohem šetrnější, ale akorát tak pro kapsy těchto podnikatelů neboli nových hmyzích farmářů. Jestliže dokážou oblbnout všechny lidi, budou jejich výnosy jistě mnohem vyšší. V praxi to znamená, že budeme za to svinstvo platit mnohem více. Takže například místo hamburgeru za 6 euro si budeme dávat hmyzáka za 13. A představte si, že se opravdu našli tací, kteří si na to vystáli dokonce i frontu.
Zřejmě, aby se mohli pochlubit, jak jsou moderní. Ale dobře, kdyby se nejednalo o manipulativní anebo salámovou metodu, jak to nastrkat do všeho. Ať si každý konzumuje, co se mu zlíbí, ale nesmí to být obchodní projekt za účelem rozšíření na základě klamné poptávky. Naposled jste slyšeli opět reportáž z Vizione TV, kde mluvila ekonomka Ilaria Bifarini, která je i autorkou knihy Velký reset. No a nyní tedy budeme pokračovat reportáži z Vizione TV a úvodem to budou slova reportérky tohoto média, která se k tomuto tématu vyjádřila v takzvaných uvozovkách, takže cituji. Il consumo di carne pone dei seri problemi etici e comunque la si pensi o ci si comporti a riguardo, gli allevamenti intensivi restano di fatto dei campi di sterminio dove la tecnologia moderna è applicata alla produzione della morte su scala industriale. Konzumace masa představuje vážné etické problémy a cokoliv si o tom člověk myslí nebo jakkoliv se chová, intenzivní farmy zůstávají de facto vyhlazovacími tábory, kde jsou moderní technologie uplatňovány k výrobě smrti v průmyslovém měřítku. Nenáhodou jde, jak to vyjádřila reportérka, o nemísta, která jsou daleko od center měst a veřejného dohledu. Jak bylo řečeno, kdo jí maso a má etické problémy, může konzumovat ryby, zvěřinu, biomaso. Zvíře bude zabito i tak, ale nezažilo v životě jen klece a mučení. Moderátorka zde nadhodila obrazně myšlenku ve smyslu, jestli je lepší se nechat zlikvidovat strojem poté, co se celý život strávil jako vězeň v lágru, nebo poté, co se prožil život, který více či méně stál za to žít. Pokud tyto produkty stojí příliš mnoho, má se jich podle ní spotřebovávat méně, jako to dělali naši prarodiče. Myšlenka, že konzumace masa a ryb je každodenní činností, je dcerou současného světa. Vegetariáni mohou jíst vejce a vybrané mléčné výrobky. Příjem bílkovin zase vegetariáni můžou získávat například z luštěnin a v žádném případě není nutné začít jíst hmyz, pokračuje. A na druhou stranu, jak jsme viděli, globalistické vyprávění neklade důraz na násilí vůči savcům, rybám či jiným zvířatům, ale spíše si klade za cíl je nahradit hmyzem. Záminkou prezentovanou jako etická je zároveň boj s nedostatkem zdrojů souvisejícím s globálním přelidněním. Typickým neomaltuziánským argumentem je stále změna klimatu, odmítaná pouze ve své dogmatické verzi. Dále je historicky konzumace masa výsadou bohatších vrstev, ať už ho jíme nebo ne. To, že nás o něj elity chtějí připravit, každopádně vypovídá něco o tom, co si o nás zřejmě myslí. No, že jsme podřízené bytosti. Pokud by vám to nestačilo, zde si poslechněte také názor vědkyně Nancy Krupy, která je výzkumnice bioložka s titulem PhD v odboru zánětlivých onemocnění a sedmiletou postdoktorantskou přípravou ve Spojených státech o lidské výživě a souvisejících nemocech. Takže nyní Nancy Krupy. Mangiare gli insetti è un tema interessante. Molti dicono che i crostacei, per esempio, sono gli insetti del mare e che noi crostacei li mangiamo, ma c'è un'enorme differenza tra i crostacei e gli insetti terrestri. Jíst hmyz je zajímavé téma.
Mnozí říkají, že například korýši jsou mořský hmyz a že my korýše jíme. Mezi korýši a suchozemským hmyzem je ale obrovský rozdíl. V důsledku tlaku, který na korýše působí z okolního prostředí, je totiž většina těla korýšů tvořena svaly. A ti, kteří byť jednou v životě snědli jen jednu krevetu, vědí, že střevo představuje nepatrné procento jejich těla. Natolik, že ve skutečnosti je jejich střevo jen tou malou černou nití, kterou eliminujeme. Naopak většina těla suchozemského hmyzu je tvořena z jedné třetiny chitinem, nestravitelným polymerem, a ze střeva a další třetinou ze svalů. Tato procenta se liší dle různého hmyzu, protože cvrčci mohou mít více masa než například šváb. Ale gravitační tlak je tak silný, že neumožňuje vývoj mnoha svalů hmyzu. Místo toho bývá velmi plochý a většina jejich těla má tendenci být vyrobena z chitinu. Co je to chitin? Chitin je polymer nacházející se v hmyzu a houbách a v některých případech vede k velmi těžkým alergiím, které vedou k astmatu, které si sebou nesete po celý život. Je sice pravda, že alergie je vzácná, ale zvýšená expozice chitinu zvyšuje pravděpodobnost vzniku alergie. A jaký je zde tedy problém? Samozřejmě nejen ten, jestliže jsme alergičtí na hmyz, je to proto, že ho nemáme jíst. Jestliže jsme alergičtí na chitin, je to proto, že ho jíst nemáme. Pokud máme tento odpor vůči hmyzu, je to proto, že ho nemáme jíst, protože v každém případě jde o mentální mechanismus, který nám umožňuje vyvinout se i na úrovni mozku k vyššímu posunu po potravním řetězci, jako jsme to dělali doposud. Ale nejen to, protože chitin se nachází i v houbách a některé druhy hub, jako je psiločibe, se nyní používají v terapiích k vyřešení traumatu a k umožnění plasticity mozku. Zde vsunu malou poznámku. V posledních letech několik studií prokázalo jejich důležité terapeutické vlastnosti, pokud se používá pod lékařským dohledem, zejména proti některým psychiatrickým patologiím, zejména tedy úzkosti a depresi, které se ukázaly jako odolné vůči klasickým lékům, což bylo v roce 2021 potvrzeno největší experimentální studií, která byla doposud provedena, a toto je ze zdroje Wikipedia. No a já pokračuji tedy v citaci Nancy Krupy. Takže alergie na chitin povede k tomu, že nebudete moci jíst houby, například ani terapeutické houby, a proto bude mít také velmi, velmi negativní vliv na schopnost populace probudit se z gaslightingu a kognitivní disonance. Zároveň, když mluvíme o střevech, která tvoří jednu třetinu těla hmyzu, očividně jíst hmyz, který obsahuje jednu třetinu výkalů a mikroorganismů, znamená, že většina bílkovin, které získáváme z konzumace tohoto hmyzu, nebude ani chitin, protože chitin je nestravitelný polymer, ale většinou bude pocházet z mikroorganismů obsažených v hmyzu a z jeho výkalů. A i čištění od výkalů bude znamenat, že místo toho budeme jíst velmi nízké procento svalů a velké procento vnitřností, což není to, co chceme. Protože ze svalstva zvířat pochází celá řada látek, které nám umožňují precizně vyvinout mozek a kosterní svalstvo. Takže díky studiím, které jsem dělala,
říká Nancy Krupy, sekundárním studiím prostřednictvím článků publikovaných jinými v mém konkrétním rozhovoru o hmyzu pro televizi Visione jsme viděli, že makromolekulární, molekulární složení hmyzu absolutně není jako u masa. Che infatti due aminoacidi essenziali, ovvero la lisina e l'acido glutamico, sono presenti in molto molte più bassa percentuale rispetto alla carne negli insetti. Questo vuol dire la lisina è fondamentale per il sistema muscoloscheletrico e per lo sviluppo anche della statura, mentre l'acido glutamico è il principale neurotrasmettitore eccitatorio del cervello. Senza acido glutamico praticamente il nostro cervello non è in grado di svilupparsi, cioè diventiamo stupidi. Natolik, že ve skutečnosti dvě esenciální aminokyseliny, konkrétně lizin a kyselina glutamová, jsou zastoupeny v mnohem nižších procentech v mase u hmyzu. To znamená, že lizin je nezbytný pro kosterní svalstvo a také pro vývoj postavy, a zatímco kyselina glutamová je hlavním excitačním neurotransmiterem mozku. Bez kyseliny glutamové se náš mozek prakticky nemůže vyvíjet, čili stáváme se hloupými. Nejen to, ale máme-li v dospělosti nedostatek kyseliny glutamové, stává se, že máme poruchy nálady, deprese a demenci, tedy neschopnost, protože excitační neurotransmiter není nic jiného než něco, co vám umožňuje cítit emoce a uvažovat a aktivovat mozek. Nemít to znamená neumět používat mozek. Další základní složkou masa je kreatin, který je nezbytný pro vývoj našeho kosterního svalstva. Ve hmyzu a červech se nevyskytuje. A nejen to, je jedním z hlavních důvodů, proč nám konzumace masa umožnila vyvinout náš mozek a vyvinout se a stát se dominantním druhem na této planetě, jako jsme nyní. A to je niacin. Niacin je prekurzorem nikotinamidadedin dinukleotidu. To se také ve zkratce nazývá NAD. To je akronym. Což je prakticky molekula, která se používá k pohonu všech buněčných procesů. A proto je rozhodující pro růst a vývoj, pro cokoliv. La niacina è un precursore del nicotinamide adenin dinucleotide, che è praticamente la molecola che viene utilizzata per propellere tutti i processi cellulari e quindi è fondamentale per la crescita, per lo sviluppo, per qualsiasi cosa. È il motivo per cui mangiamo è praticamente per assumere questa molecola. Důvodem, proč jíme, je prakticky proto, abychom přijímali tuto molekulu. Niacin je prekurzor, který používáme k produkci NAD, a u hmyzu je přítomen v mnohem nižších procentech. No a příště si řekneme v rámci tohoto tématu například, existují-li i hygienické problémy, které se netýkají pouze chovů. Takže další informace na toto téma hmyz na talíři. No a co se týče další zprávy, například z Itálie, tak to je opravdu neskutečné, co se tam děje. Zase problémy ohledně nelegální migrace. V Miláně člověk, samozřejmě, který není nijak legálně v Itálii, jedná se o Maročana, tedy Severoafričana, který udělal prakticky dokonce až 5 různých krádeží a nyní dokonce s nožem útočil na lidi. Takže 2 lidi měli opravdu těžké zranění. Stalo se to v Miláně, stalo se to u
nádraží, u hlavního nádraží, a je to opravdu neskutečné, protože takoví lidé, vy nevíte, kdy vám něco takového přijde do cesty, kde, v kolik hodin, to je jedno, to se může stát ve dne i v noci. V té Itálii prostě už to takto chodí a nejenom tam. Toto se stalo tady přesně večer 6. března v oblasti hlavního nádraží v Miláně a na ulici bylo pobodáno celkem 6 kolem jdoucích. Dva nejvážněji zranění jsou dva muži, jeden ve věku 68 let a jeden ve věku 57 let. Napadení teda bylo provedeno ve Via Lebrianza, to je u hlavního nádraží, jak už jsme řekli, a byli přivezeni do nemocnice. Niguara a San Carlo nejsou v ohrožení života naštěstí, to uvedla policie, a ti dva vlastně byli zasaženi, když zachraňovali 23-letou ženu, a která byla na procházce se svým přítelem, a ten 68-letý muž byl bodnut do ramene a ten 57-letý do paže. Takže podívejte se, co se to děje, to je úplně neskutečný, je to šílený, vemte si, kolik to všechno stojí kvůli těmhletěm nelegálním migrantům, který ještě takhle ohrožují životy občanů, je to úplně šílený. Ta progresivistická vláda, která je tam natahala, a vůbec v Miláně je progresivistický starosta, že jo, který patří teda do té strany PD, Partito Democratico, nezvládá to, natahal tam veškeré nelegální migranty, jsou tam no-go zóny, úplně některé místa, tam by člověk nejraději vůbec nešel ani ve dne. Opravdu je to šílený a nebezpečný. Jen noc a den se mě obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát po slovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, zruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s nemostí se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. A nyní se podíváme na domácí půdu. Mám tady převzatý pořad z facebookového profilu Jiřího Kobzy a jak už jsem předeslala, jedná se o média jako takové a to je pro nás důležité, takže si poslechněte
z jeho dnešního příspěvku ve sněmovně vlastně, o co se jedná. Pane poslanče, prosím. Děkuji, paní místopředsedkyně, děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dobrý den. Zaznělo tady mnoho věcí o České televizi. Některé dobré, některé horší. Můj názor na kvalitu České televize je takový, že když se dívám na zpravodajství, tak vím, že tuto variantu mohu vyloučit, protože je to určitě jinak. Dovolte mi říct také několik vět k tomuto návrhu pětikoaliční vlády na změnu způsobu volby členů Rady České televize a Rady Českého rozhlasu. Vzhledem k tomu, že z obou těchto médií se postupem doby staly vyloženě vládní propagandistické kanály, jak už tady bylo řečeno, respektive kanály propagující především ideologii liberální demokracie, progresivismu a unijního evropanství, tak otázka volby členů těchto rad začíná být z hlediska plurality a demokratičnosti našeho režimu až životně důležitá. A já si myslím, že ta diskuze, kterou tady k ní vedeme, je velmi opodstatněná a naprosto nutná. Pan ministr Baxa o svém návrhu řekl, že novely zákona o České televizi a Českém rozhlasu posilují nezávislost veřejnoprávních médií a zapojení Senátu do voleb mediálních rad pak prý údajně posiluje odolnost veřejnoprávních médií vůči vnějším politickým tlakům. Musím říct, že to je překvapivý statement, protože jak může už tak pochybnou nezávislost veřejnoprávních médií posílit jejich další poměrně brutální politizace. Že tato média už dávno nejsou ani objektivní, ani nezávislá a už vůbec ne apolitická. Informují podle jasných direktiv, informují o pečlivě vybraných událostech, o ty ostatní zamlčují, jako by ani nebyly. Klasický případ, například mírové demonstrace, které probíhají v Evropě. Marně bych hledal. A jde také o způsob onoho informování, a to nejenom v oblasti domácího, ale i zahraničního zpravodajství, kde je politický charakter režimu daných zemí, o kterých se informuje, to a zda se jedná o tzv. Euroatlantické spojence, anebo ty ostatní, je nadřazen fakticitě i objektivitě. A to nikoli pouze, co se týče politických událostí, ale i dalších jevů. Jako příklad můžeme uvést nedávná ničivá zemětřesení, která zasáhla Turecko a Sýrii. Ale Česká televize informovala, jakoby Sýrie, kterou už léta nesmyslně ostrakizujeme, touto katastrofou postižena vůbec nebyla. Jak by tuto nezávislost mohlo posílit to, že významnou část jejich členů bude volit v současné době politicky jednobarevný senát, který sice má prakticky trvale téměř nulovou důvěru veřejnosti, a kde vítězné senátní kandidáty v jejich volebních obvodech nevolí ani desetina oprávněných voličů. Takže o jaké odolnosti proti politizaci pan ministr mluvil? Možná o odolnosti vůči objektivitě a vůči vyváženosti veřejnoprávního vysílání. To je velmi pravděpodobné a to je asi to, co vidíme dneska v České televizi na vlastní oči. Počet členů Rady České televize se má podle vládního návrhu navýšit ze současných 15 na 18, čili o další 3 placená místa. A jsou to místa, která jsou opět placena z peněz občanů, daňových poplatníků a zejména v době současné době bezprecedentního růstu veřejného zadlužení a škrtání na bezbranných důchodcích rozšiřovat jakýmkoliv způsobem státní správu opravdu nepovažujeme za vhodný způsob. Už jenom s ohledem na úctu k občanům, kteří se sami musí hodně ohánět, aby na konci měsíce zůstali v černých číslech a nedostali se do mínusu a do dluhů. A situace vypadá, že bude ještě náročnější, že bude ještě hůř. Toto vládní rozhodnutí tedy nemůžeme rozhodně považovat za odpovědné, když navíc probíhá v době sociální a ekonomické krize, v době enormního raketového zdražování, kdy značná část občanů podle aktuálních průzkumů již v podstatě nevyjde se svými měsíčními příjmy a dávno čerpá ze svých rezerv, pakliže už je nemá dávno vyčerpané. Tato vláda, která o sobě samolibě prohlašovala, že je vládou rozpočtové odpovědnosti,
zřizuje další pašalíky pro své oblíbence a klienty a nominanty. Takže bych se rád zeptal pana ministra. Škoda. Kolikže to bude stát, tato změna v počtu v radách, a odkud, případně komu na to vezmeme? Když ve všech případech, kdy jde o pomoc lidem se zvládnutím dopadů zdražování, růstu energií a podobně, tak se dovídáme z vlády, že v rozpočtu nejsou peníze. Vy zprávě probíhající skandální snaha o obrání důchodců retroaktivním snížení valorizace, zákonné valorizace penzí. Takže co mám říct stovkám občanů, kteří mi denně píší a ptají se, proč vaše vláda za viníky bilionového státního dluhu označuje důchodce a chce přednostně brát peníze jim a na jiné položky nesáhne, protože jsou pro vás svaté. Už to tady bylo řečeno několikrát, předražené zbrojní zakázky, posílání českých zbraní na Ukrajinu, miliardové dary a dotace do zahraničí či soukromým subjektům. Tam to se nedá změnit, tam se nedá ušetřit. Proč? Tak tedy podle vašeho návrhu 6 z budoucích 18 členů Rady České televize má napříště volit Senát, plnou třetinu. Ačkoliv volební účast v senátních volbách, hlavně v jejich druhém kole, je i oproti sněmovním volbám sotva šestinová. Navíc z nich volí titíž lidé, kteří hlasují rovněž v jediných relevantních a vypovídajících volbách, totiž ve volbách do poslanecké sněmovny. A právě v těchto volbách se plně vypovídajícím způsobem ukazuje, jaké je rozložení názorů a preferencí ve společnosti. Je proto logické, že mediální veřejnoprávní rady volí právě a jedině poslanecká sněmovna. Nemá smysl Senátu udělovat další neoprávněná privilegia a navíc hledat pro Senát další umělé kompetence, aby jeho zastánci mohli obhajovat existenci Senátu jako takovou i do budoucna. Rada Českého rozhlasu bude mít sice i nadále 9 členů, ale 3 z nich budou opět vybírat senátoři, aby bylo i rozhlasové vysílání pod nezávislou politickou kontrolou 5 koalice, těch jediných správných liberálních demokratů. A je zde i další totálně nedemokratická a možná i protiústavní záležitost. Vláda navrhuje, aby kandidáty do obou rad, televizní rozhlasové, směly do budoucna navrhovat už jen organizace, instituce a spolky, které existují minimálně 10 let. Má to prý podle důvodové zprávy vyřadit účelově zakládané spolky. No já mám takový pocit, že si z nás navrhovatelé dělají tak trochu legraci. To považujete za účelově založený spolek třeba organizaci, která bez koruny a veřejných dotací pomáhá sociálně slabým seniorům, tělesně postiženým a podobně a existuje, řekněme, 7, 8, 9 let. Řekněte to těm lidem do očí, že to je nějaká účelově zřízená organizace, že po 9 letech práce nemohou ani navrhnout kandidáta do Rady České televize nebo Českého rozhlasu. Tady absolutně chybí jakákoliv věcná logická argumentace. Abyste na dalších 6 let tímto způsobem ovládli veřejnoprávní média, jste ochotní udělat doslova cokoliv. Je to dobře vidět, že jste na nich doslova životně závislí. Je to totiž právě politická a názorová jednostrannost a nevyváženost politického zpravodajství a publicistiky veřejnoprávních médií, co vás drží v sedle, a to hlavní, co vás také dostalo k moci. Není to důvěra občanů, a vy to dobře víte. Proto chcete použít takovou, řekl bych, lstivou, nedemokratickou i protiústavní selekci, co se týká podmínek pro subjekty navrhující kandidáty právě do těchto mediálních rad. Pokud vládní návrh zákona projde, nebude už možné odvolat Radu České televize ani Radu Českého rozhlasu jako celek, jako je tomu dosud. Sněmovna a samozřejmě nově i vámi protěžovaný Senát budou moci hlasovat už pouze o případném odvolání jednotlivých radních, ale to pouze z těch, které příslušná komora zvolila. To znamená, že kandidáty, které zvolil Senát, může opět odvolat jenom Senát a kandidáty, které zvolila sněmovna, může odvolat jenom sněmovna. Takže je to v podstatě asi jako s pozicí Senátu, kdy pouze Senát může zrušit Senát. A tak pouze Senát může odvolat svoje lidi z Rady České televize a Rady Českého rozhlasu. To je úžasné. Možná, že se za chvíli dočkáme i toho, že navrhnete rozdělit i samotné mediální rady na jejich dolní a horní komory. Dále předkladatelé ani nepředpokládají, že by třeba začalo být tato novela, pokud projde, účinná až po dalších volbách do sněmovny, nebo alespoň po prvních senátních volbách po nabytí účinnosti změněného zákona. Ne. Pětikoalice chce všechno hned. Teď hned.
Takže nově vznikající nová funkční místa v Radě České televize, která Senát obsadí, stejně tak jako další tři místa, které se v Radě České televize uvolní nejdříve, aby třetinu této rady uzurpoval, v co nejbližším možném termínu bude volit Senát okamžitě, jak to půjde. U Rady Českého rozhlasu se mají zase losem určit ta místa, která připadnou Poslanecké sněmovně a která Senátu. Mimochodem, to není špatný nápad ani pro volbu do Senátu jako takového, protože kdybychom senátory losovali, ušetřilo by se dost peněz za volby a jednoznačně by to vyšlo mnohem levněji než současný stav. Ušetřili bychom potřebné desítky milionů korun a legitimita vylosovaných senátorů v prvním i druhém tahu losování by nebyla o mnoho nižší než nyní, minimálně co se týče mandátu občanů, který mají. A rozhodně by šlo o spravedlivější způsob ustavení senátu, jak je tomu dnes. Samozřejmě nemám na mysli slavné karlovarské losovačky, mám na mysli poctivé losování. Jeho vylosované složení by totiž mnohem reálněji odráželo rozložení politických nálad ve veřejnosti než teď, kdy ke druhému kolu senátních voleb většinou chodí v podstatě už jen širší rodiny kandidátů a jejich straniční kolegové. Ale vraťme se k meritu věci. Je evidentní, že pětikoalice se snaží, dokud drží opratě moci, ovládnout na další léta vysílání veřejnoprávních médií i za cenu pošlapání všech myslitelných demokratických a pluralitních principů. Chce si dosadit politicky poslušné radní a následně skrze ně zvolit poslušné ředitele České televize a Českého rozhlasu. Můžeme předpokládat, jak už zde bylo řečeno, že to bude opět veřejnou aklamační volbou, která, když probíhá v personálních otázkách, je jedním z charakteristických znaků totalitních režimů. Ostatně stejně jako politické ovládání hlavních a nejvlivnějších médií. Takže toto je pravá podstata a povaha našich tzv. Liberálních demokracií, které máme ve vládě. V zájmu zachování politické plurality a volné soutěže myšlenek a politických sil nesmíme dovolit přivést totalitní myšlení do praxe. Je fakt, že jedině média, která budou apolitická, nezávislá, objektivní a budou se držet nikoliv instrukcí, které mají od Evropské unie a jejího vedení o tom, o čem smí, o čem nesmí a v jakém směru smí informovat, média, která budou respektovat, že máme právo na informace, jedině taková média mají své uplatnění a opodstatnění v demokratické společnosti jako veřejnoprávní média. Ale v momentě, kdy zde máme poměrně rozsáhlou cenzuru, kdy nás média krmí informacemi, které jsou pečlivě vybrané, které smíme a které nesmíme mít, některé nám zamlčují úplně, tak potom samozřejmě se o nějaké svobodě a demokracii nemůžeme vůbec bavit. A ta situace v naší společnosti bude podobná jako ta, kterou jsme měli v 80. letech minulého století, kterou já velmi dobře pamatuji, kdy ta mediální bariéra, cenzura a mediální manipulace s veřejným míněním byla na velmi vysoké úrovni. Stejně jako obava z toho, abychom se náhodou nedostali k nějakým informacím, které snad jsou nežádoucí. Tenkrát běžely rušičky, které rušily rozhlasové vysílání štvavých vysílaček. Dneska se vypínají nežádoucí zpravodajské kanály na satelitech. A já předpokládám, že dojde k rušení internetových kanálů, že dojde k zablokování některých dalších kanálů. Já už jsem to zažil v Iránu, totalitní blokádu, kdy ty precedenty tady jsou, technologie tady jsou, nestojí tu za stolik a zase budeme schánět po tajmu informace, které půjdou nějakým způsobem z těch objektivních zahraničních kanálů. A rady obě dvě, jak Českého rozhlasu, tak České televize, budou hrát důležitou roli v tom, jakým způsobem vlastně ty informace budeme moci dostávat, anebo nebudeme moci dostávat. A na závěr několik konkrétních případů toho, v čem je důležitost pluralitního složení mediálních kontrolních rad a o co bychom přišli, kdyby navrhovaná novela prošla. Už to tady bylo jednou zmíněno, já to pro diváky, kteří dopoledne minuli vysílání, zopakuji. Ve čtvrtek 16.2.2023 obdržela Aliance pro rodinu od předsedy Rady České televize pana Karla Nováka posouzení její stížnosti na reportáž pro všechny, kterou vysílala Česká televize v pořadu 168 hodin dne 12.6.2022. Rada České televize nyní dala zcela zapravdu Alianci pro rodinu a rozcupovala vysvětlení Nory Fridrichové, kterou Rada České televize obdržela jako stanovisko vedení tohoto média. Aliance pro rodinu opírala svou stížnost zejména o to, že ačkoliv jsou ve společnosti významně zastoupeny dva odlišné názorové proudy,
z nich jeden chce ústavní zakotvení manželství jako svazku muže a ženy a druhý přijetí takzvaného stejnopohlavního manželství. Zmíněná reportáž byla zpracována pouze jednostranně ve prospěch názorového proudu, který prosazuje uzákonění manželství pro stejnopohlavní páry. Na obhajobu dramaturgie pořadu, který 100% protěžoval zastánce redefinice manželství, se Nora Friedrichová vyjádřila tak, že daná reportáž neměla za cíl znovu a dokonale dokola popisovat známé postoje obou táborů. To je podle ní dnes už mediálním evergreenem. Vše zaznělo mnohokrát od uzákonění registrovaného partnerství v roce 2006. Rada České televize takovou obhajobu zcela odmítla tvrzením, že není možné argumentovat tím, že postoje obou táborů jsou známé a jsou mediálním evergreenem a proto se reportáž nezabývala stanovisky odpůrců. Jednak při použití této logiky mohla reportáž stejně tak dobře mapovat pouze stanoviska odpůrců a nezabývat se argumenty příznivců. Ale hlavně, co je nejpodstatnější, takové zpracování se jeví zcela v rozporu s kodexem České televize, konkrétně s článkem 5, který hovoří o tom, že Česká televize poskytuje divákům informace důležité pro jejich všestrannou orientaci a svobodné utváření názorů. Další nekompetentností ze strany České televize, kterou Rada České televize v tomto případě odhalila, bylo pozvání údajně úplně nezávislého sociologa Zdeňka Slobody, o němž ovšem televize zapomněla zmínit, že je zakladatelem, aktivistou a LGBT lobbystou za platformu Proud. Rada České televize závěrem konstatovala, že pohled na svět, který konzervativní a nikoliv ultrakonzervativní, jak Alianci pro rodinu označuje vyjádření České televize, je v euroamerickém kulturním okruhu legitimní součástí společenské diskuze a že jeho vytěsňování by Českou republiku posunulo k režimům, které svobodnou diskuzi potlačují. Dalším příkladem je, jakým způsobem probíhaly informace o válce v Náhorním Karabachu, jakým způsobem bylo vlastně zpravodajství připravováno a jakým způsobem byl úplně opomenut osud arménských bojovníků, kteří po válce zůstali v azerbajdžánských vězeních a nebylo možné nějakým způsobem urychleně umožnit jejich návrat domů po skončení bojových operací. Tam bylo docela překvapující, že zrovna Česká televize, která se tolik ohání lidskými právy, tak na ně dokázala zapomenout. Další příklad, to byla zase redakce Reportéři ČT, když na podzim loňského roku prezident Zeman vyznamenal 9 studentských vůdců popravených 17. listopadu 1939, tak Reportéři ČT udělali reportáž, ze které vyznělo, že vlastně tito popravení studenti nebyli vůbec žádní odpůrci nacismu a okupace, naopak, že to byly náhodně vybrané oběti a že vlastně s těma Němcema spolupracovali. Což samozřejmě byla do nebe volající lež, protože všech 9 je mimo jiné také držitelem Československého válečného kříže 1939, který jim byl udělen prezidentem republiky 28. října 1945. A neumím si představit, že by v té době někomu, kdo by byl jenom podezřelý z kolaborace s Němci, takto vysoké válečné vyznamenání bylo uděleno. Ale zase to byla ukázka manipulace, ukázka toho, jakým způsobem Česká televize se postavila k možnosti, že těch 9, kteří představovali vlastně průřez politickým spektrem od pravice až po levici, která se spojila v odporu proti okupantům, tak jakým způsobem se snažili prostě jejich památku znevěrohodnit, pošpinit. Bylo to neskutečné, kde na to ty lidi vzali vůbec odvahu a žaludek. Takže to je typická ukázka nezávislosti a objektivity naší veřejnoprávní televize a její publicistiky, kde se vedoucí redaktoři, známé mediální tváře, v poslední době předhánějí v obvinění, kdo víc šikanuje a kdo víc sexuálně obtěžuje své podřízené. A také je to ukázka toho, v čem tkví klíčová.
Takže nyní jste slyšeli poslance SPD Jiřího Kobzu a jeho příspěvek v poslanecké sněmovně týkajících se České televize. Tak jak jste dobře pochopili, tak tato vláda nám prakticky chce ukrást média. A on se zmínil samozřejmě o tom, že nejdříve tato vláda ukradla důchodce. Takže já vám ještě v rychlosti pustím jeho vyjádření, které natočil včera ve sněmovně a dal na sociální sítě. A tam tedy uslyšíte v krátkosti, jak se to vlastně stalo, jak probíhalo to okradení důchodců touto vládou. Jiří Kobza tam zmiňuje i, kde přesně najdete jmenovitý seznam, kdo to posvětil a kdo za to může. Dobrý den. Ptají se mě lidi, co se vlastně dělo minulý týden ve sněmovně, že to bylo takové dramatické. Tak když to vezmeme od začátku a pomineme fakt, že vlastně celé se to točilo okolo zákona, který má důchodce, a to jak starobní, tak zdravotní a siročí a vdovské a prostě všechny příjemce důchodů, má připravit o zákonnou valorizaci, protože je ze zákona vzorec, jakým způsobem se mají důchody valorizovat s ohledem na inflaci. Tak další okolnosti byly velmi podivné. První podivná okolnost byla, že předsedkyně Senátu Pekarová Adamová vyhlásila stav legislativní nouze. Ten má ze zákona tři možnosti, proč se vyhlašuje. Válečný stav, stav nějakého živelného ohrožení, živelné katastrofy, anebo možnost vzniku velké národohospodářské škody. Žádná z těchto podmínek nebyla splněna, pakliže paní předsedkyně nepovažuje valorizaci důchodů za vznik velké národohospodářské škody. A další podivnost, která na tom byla, že ten zákon má platit retrospektivně, jo, což je taky unikum. Takže to byly vlastně základní okolnosti zahájení této diskuze. Další podivná okolnost, kterou si vládnoucí koalice, pětikoalice, ohýbá zákony podle svého a dělá si z ústavy trvací kalendář, bylo to, že zrušili v druhém čtení obecnou rozpravu. To znamená, že jsme neměli možnost se k tomu vyjádřit. My prostě řekli, ne, nebudete diskutovat, končíme, jdeme rovnou do podrobné rozpravy. Podrobné rozpravy se načítají pozměňovací návrhy, kterých jsme měli ve SPD připravených 102, společně s ANEM jich bylo asi 325. A doba vystoupení k těmto návrhům zase byla omezena vládnoucí pětikoalicí, protože pořád má tady většinu, tak byla omezena na 2x5 minut, ale to včetně poslanců s přednostním právem, kteří to přednostní právo znamená, že můžete kdykoliv vystoupit a pronést příspěvek na jakékoliv téma, jakkoliv dlouhý. No a najednou prostě, že ne. Takže do toho přišly další věci, například byl návrh na procedurální hlasování o tom, že tento bod vlastně bude přesunut někam ke konci roku, k začátku příštího roku a podobně. A v momentě, kdy jsme začali dávat protinávrhy, tak v určitý moment paní předsedkyni to přišlo, že těch protinávrhů je moc a tu diskuzi a zastavila prostě přijímání další protinávrhů. Když potom došlo k velké bitvě o třetí čtení, tak došlo k tomu, že byla zrušena doba diskuze, zase na 2x5 minut. A ty přednostní práva, vlastně došlo to tak daleko, že Andrej Babiš, který byl zrovna u pultíku, tak překročil tento vyčleněný čas a momentálně předsedající poslanec Bartošek mu ten mikrofon vypnul. A
žádalo, aby se odebral zpátky. Babiš mu na to řekl, že on má přednostní právo a podle jednacího řádu bude teda mluvit tak, jak dlouho, jak se mu uzná za vhodné. No, takže to vypadalo, že tam dojde možná k fyzickému násilí, kdyby ho chtěl nechat vyvést ze sálu, tak jsme potom šli a vstoupili jsme si všichni okolo toho stolku, aby to nebylo možné. Takže potom na konci, to byl konec čtvrté noci vlastně, kterou jsme takhle probděli. Čtvrtý den a čtvrtá noc, takže už jsme byli všichni hodně vyčerpaní. No a druhý den už potom došlo jenom k hlasování o pozměňovacích návrzích a ty na všechny pětikoalice smetla ze stolu. Prohlasovala si ten zákon jako takový a já doporučuji všem, koho zajímá, kdo konkrétně hlasoval pro tento zákon, pro tuto zlodějinu, pro tuto neskutečnou lumpárnu, protože obírají ty nejslabší, co se rozhodně nemůžou bránit, tak ať se podívá na stránky Poslanecké sněmovny, schůze číslo 55 a hlasování 425. A tam uvidí jmenovitě, kdo hlasoval pro a kdo hlasoval proti. A můžu říct, že prostě takové pohrdání zákonem, ústavou, jednacím řádem sněmovny je skutečně jedinečné, ojedinělé. Nepamatuju si, že by se někdy něco takového stalo. A vůbec ten základní princip, to znamená obrat důchodce, to považuji za obrovskou lumpárnu.